No, další naše taková záludná cesta, asi nejzáludnější, byla kousek od Kerenu do města Elabore, kde v podstatě se dalo vyjít na hory, jako docela dost vysoko, a všude byly baobaby. Měli jsme na to referenci, že je to strašně krásné místo a super, tak jsme tam dojeli a bylo to fakt krásné. Vypadalo to takhle, všude obrovský balvany, opracovaný s kozama, mezi, jo, prostě úplně koule jako, jako prase, prostě nahoře koza, úplně krása, jako všude ty stromy, co jsou na obzoru, to jsou všechno baobaby, úplně úžasný, krásný stromy, tady ty děcka jsou fakt maličký proti těm balvanům, ta krajina vypadala fakt zajímavě. A no, ty děcka pak se samozřejmě přiblížili. Ale prostě jako to vypadalo, ne, sněhuláci z šutrů a baobaby, ne, úplně fakt krása. Takový bizarní pohledy. A tohle údolí vedlo tou naší cestou nahoru, kterou jsme chtěli jít. A to je taky poslední fotka, co jsme si z toho vyfotili. Takže pak jsme udělali takovou nepříjemnou cestu, jakoby směrem do takové oblasti, která byla dřív patřila nějakému soukromníkovi, teďka to zase zestátnili. A bylo to Private Estate of Elabore. A bylo to prostě zemědělský družstvo pod kontrolou vlády a vojáků. No a my jsme šli a tam právě ten tehdejší podnikatel Ital si nechal postavit takový pár zajímavých budov v tom Art Deco, no, v tom Novecentu. A kamarád, co byl ten architektonický nadšenec, nevydržel a šli se tam na oblídko. Oni nám tam říkali, že jako tam nemáme chodit. Tak jsme šli kus za to, pak jsme šli mezi polema a všechno vypadalo v pohodě. Tam chodili lidi z vesnice a to. A borci prostě viděli, že tam vede cesta mezi polem a jako k tomu, co si chtěli vyfotit, tak tam šli, vyfotili si to pohoda. Prošli jsme se tam krása, všechno, baobaby a to, vrátili jsme se zpátky a už tam na nás čekali, ne. Dva vojáci a hlídač. A říkali, že tam byli, že to fotili a tohleto a my, že ne a to. A tak jsem mu jako, jsem Adam schoval foťák, já jsem jim dal digitál, já jsem to totiž nefotil, tak jsem ukazoval na digitálu jenom to, co ukazuju teď vám, což tam není, to, co ho zajímalo. Stejně nám nevěřili a už jsme šli, no, prostě asi dva kiláky, jsme šli pod směs vojákama, kam si jdou úplně vojenský kasáren, který vypadají prostě splácený z líny, kam si jdete pod mě, žádná lampa, nic, prostě šli pod mě a vypadalo to fakt jako debilně, že jako tam se mohlo stát lecos, jako, nestal jsem nic, ale mohlo se tam stát lecos, jako se, no takový, a to ještě vezmu foťák, nebo ti prostě vezmu tu kartu, přestože že dostaneš přes hudbu, nebo ti dám, co se tam. Tak nás tam prostě jako táhli někam, ale vojáci byli naštěstí v pohodě, jako nejhorší tam byli policajti, byli arrogantní. Ale vojáci byli stejně starý jak já třeba, a prostě to bylo úplně ukradený, jako co tam děláme. Tak nás tam dotáhli, tak jsme šli po jednou, jsme chodili na výslech, jako co jsme tam dělali, proč jsme to fotili. Takže my jsme slyšeli toho prvního, Pavel tam byl, prostě šel první, ne? Tak jsme slyšeli, co říkal, ne, my jsme tam nebyli, my jsme tam nefotili. Tak jsme všichni řekli to samý, ne, tak nás pak jakože nás pouští, jenže pak se nás chytli znova policajti, tak jsme šli ještě znova další tři kiláky nebo dva kiláky do toho města, kde jsme měli spát, tam nás vyslychali znova, blablabla. Ale prostě bylo to debilní, nic nám neudělali, nic nám nevzali a to, ale zakázali nám jít nahoru, tam, kam jsme chtěli jít těma baobabama, na ty hory, všechno nádherný a na klášterky dané Meheret, který je nějakého třetího století, úplně nejzachovalejší. Takový balván obezděný, kde prostě mají být nějaký strašně starý svitky a prostě největší, jako co člověk může vůbec křesťanskýho na světě vidět, asi nejstarší. Tam nám to všechno zakázali, tak jsme tam nemohli. Byli to ludry, no. A jak co snímaš, jo? Jako, já nenáděláš nic, pak nás oni mají kalakatiné, no. No, právě tak to tam fungovalo, no. A jako vždycky jako tam fungovaly úplně ty principy, ne? Jako zlej policajt, hodnej policajt. A většinou policajti byli všichni arrogantní. Někdy byli lepší, někdy horší. Vojáci byli v klidu. Vždycky nás jako vyhodili, ale jako v klidu. Třeba se tam za náma sedl, jak jsme chodili na, na ty výslechy borec, který měl anglicky a říkal, hej, to je v pohodě, oni tady piči, jo, akorát je. Ne, ne, jako on říkal, spíš jako... Takový jako, že nebojte se, a odkaď jsme. A no, spíš jako odkaď jsme, prostě on byl stejně starý jak my. No. Nicméně tak to se nás to jako takový ty věřci, jako co děláme, odkaď ale jsme. Ale prostě je to úplně jedno, ne, ale ty policajti nám jsou jako policie, prostě arrogantní, strašně. No, takže jsme ho tady museli vysvištět. Úplně do háje, no, škoda, prostě kraj krásný, ani baobabové semínko jsem si neznal, mohl být na kamence tady baobab. Škoda. Já jsem měl jeden, škoda. Já jsem měl patu, ale jak se to nějak nafermentuje, tak to rozdě smrtí, jak to vyhodilo, že tam takových možností ještě bude.
No, musím říct. No, právě. A jinak to byla úžasná krajina s takovými ptákama, který byli tlustí a měli malý křídla, ale uměli moc lítat. To je tak chytný. Další zaborou, že jo? Taký pešák velký. No, to je on, ten kostel. Ten inkriminovaný snímek. Ale já mám z dálky, to nevadilo. Já mám z té silnici. A oni byli blíž. Ale jako je super. To je prostě fakt super. No, tak jsme se zase vrátili do hlavního města s pár útrapama, vůbec jako s dopravou a ze všem tam byly fakt útrapy, ale jinak super. Tohle je Zlatohlávek. Ale... Brouka znám, to jsem měl teďka v pokoji před týmem a já jsem vyskočil z postele jak drak. A těma čínama začala. Tak to spalo by. Tohle je Zlatohlávek. Jo, aha. A jako říká si o tom, že má roztažené křídla a nemá roztažené krovky, protože zlatohláci mají vždycky srostlé krovky. Tak já jsem tam asi toho brouka s těma krovkama. Ty jsi normálně chroustá, víš? Já jsem normálně chroustá v pokoji a já jsem ho objevil před tím týdnem a byl mrtvej. Rošláplý na koberci, jak jsem dal na stůl a po týdnu on zdusil z nějakého rohu. Tak? Po týdnu, že si nějakého zaukočil, já jsem ho v posteli, jsem na internetu. Já s tou peřinou jsem vyskočil. Přišel brácha, jak jsem vyskočil s tou peřinou. To bylo trochu taky psycho pro mě, ale z toho taky špatný, takže nikdy nevěděl. Pácha na brouky. No a tady se blíží konec jako naše cesta.